Nazdar, Vítku. Slyšíš mě, vidíš mě, vidíš všechno, co je potřeba vidět? Jo, jo, v pořádku, v pořádku. Tak, ještě chviličku počkáme. Jinak je to teda série. Na jednu stranu mě tahle série baví, hodně mě baví. Na druhou stranu, možná i na třetí stranu, je to tak otřesný, tak těžký se vůbec něčeho vyhrabat, že to je něco neskutečného. Teď budu hlavně potřebovat tvoje rady, protože teď to tady bude dost brutální, nebo věřím tomu. A my to musíme nějak tady překonat. Hlavně se dostat s jídlem, který máme minus 209, což je brutalita. A jednotky se mi samozřejmě nedokáží léčit. Což je dost špatný, jakož těch armád je tady požehnaně a já potřebuji bojovat, abych uchránil svoje hranice, svoji říši. Ale jako základ potřebujeme konečně osvobodit tu Británii, kde budeme chtít ekonomicky vlastně růst a podporovat naši armádu, nebo naše armády. Takže musíme se zbavit tady těch rebelů, Kaledonianů. Případně by nebylo špatný, samozřejmě tady ty zbouřenci, to je jasný, dát pryč ty Ebdenejce, aby mi tady netábořili, nestrašili obyvatelstvo, možná ještě tady ty separatisty další, a možná ještě Juty, ale je to strašně moc to je. Věřím tomu, že strašně sídel teď ztratíme. Doufám, že to přežiju. Doufám, že to přežiju. Je fakt, že bych to hrál jinak. Nesypal bych peníze do Británie a neobsazoval města. Asi bych vypaloval, aby na severu provincie prostě nebyla. Asi máš pravdu, no. I tak Británie prostě je základ Říma a Řím to vždycky chtěl udržet tam, protože tam viděl nějakou tu budoucnost. A já myslím, že ta Británie, pokud se nám uklidní, tak ta budoucnost tam je. Nikdo nás tady nebude prudit, nikdo nám tam nebude chodit, pokud se zrodí Attila. Attila nám sem nepůjde, nebo věřím tomu, že nepůjde. A pokud ty města dáme dokupy, tak tady těch peněz budeme vydělávat strašně moc. Je pravda, že jsem tady ztratil hodně peněz. Hodně jsem se té Británii věnoval, takže mě to stálo dost času. Ale já věřím, že do budoucna se nám to vyplatí, no. Musím věřit. Když už jsem se takhle na to vrhnul, tak to musíme nechat takhle, jak to je, no. Už se nedá nic dělat. Všechno jsme zabrali. Což zase, pokud bych nechal rozrůst ty Ebdenejce, Pikty a tak dále, tak věřím, že do budoucna by nám udělali strašný problémy. Možná, kdybych to tady vyplenil, zase by to tam zabral někdo jiný. Hele, je lepší, že jsme to zabrali my, i když je to teď drahý. Nemám na to peníze, nemám na to prakticky nic. Ale uvidíme. Zase znáte mě, že to hraju jinak, než prostě někteří. Já jsem viděl tu vidinu prostě ekonomiky, vidiny toho, že na vlastně tady tom kontinentu budeme mít klid. Hold, těch sídel máme tak moc, že nedokážu bojovat prostě na více frontách a teď bojujeme na třech, na čtyřech frontách a to je hnus. Tak, já bych to viděl, že asi začneme pomaličku. Tady se s touhle armádou hýbat nemůžeme, takže my vydržíme jedno kolo a pokusíme se tady ty Kaledoniany, případně tyhle ty kelčtí povstalce zneškodnit. Potom budeme chtít Eblanu samozřejmě opravit, aby alespoň něco málo vydělávala. Pak máme zde armádu. Nebylo by špatný jí poslat sem. Tak, koukám, co tam na Discordu píšete. Takže my přesuneme armádu takhle, a tím máme poblíž a můžeme se když tak vypořádat tady s těma britskýma zbouřencema. A já myslím, že tady to máme vlastně vyřešený. To je to, co jsem chtěl. Co budeme chtít dělat dál? To je věc druhá. Máme tady Svéby, kteří mi určitě tady budou chtít znovu zaútočit na Genu.
Tady máme dvě armády. Nebylo by špatný z toho vymyslet nebo udělat jednu armádu, jenže zase tady máme západořímští separatisty, který nám určitě tady budou dělat problémy ve Veroně. Já bych byl rád, kdybychom tu Veronu nestratili, takže já se tam přesunu. Co se týká tady dole. Tady dole by bylo dobrý, pokud se dostaneme z nějak s těma financema, udělat nějaký jednotky a případně zastavit tady tu invazi Hispánie a zbouřenců. Takže necháme se překvapit, jak to dopadne. Já bych to viděl, že asi dáme hned další kolo, nemá smysl to tady nějak okecávat. Tyhle ty sídla nejspíš ztratíme. Vím, že do budoucna dobijeme zpátky, ale teď na to prostě nemám. Tak, uvidíme, co se stane. Máme tu bitvu o Eblanu. Otázka je, jestli se nám nevyplatí to dát automaticky. Oni mají těch střeleckých jednotek strašně moc. Já jízdy přeci jen mám dvě. Dvě jízdy, pěchoty máme vlastně jenom dvě, jinak střelecké jednotky. Já bych to spíš zkusil automaticky a nevím, co se nám vyplatí jako líp, jestli dát rovnováhu nebo agresivní. Co myslíš, Vítku, co by mi tady prospělo? Já jako, bylo by dobrý to odbojovat, ale já se obávám, že to nedám. Těch jednotek, oni mají strašně moc pěchoty a strašně moc střeleckých jednotek. Já bych radši šel bitvu, ale věř tomu, že prohraju. Poslat jízdu na katapult, to je jasný. Tak rovnováhu. Hele, jako je jasný, poslal bych jízdu na katapult. Pak bych se zkusil zastavit nebo postarat o ty střelecké jednotky, ale oni mají strašně moc té pěchoty. Já mám dvoje, troje střelecké jednotky, no to je málo, to je málo. Zkusíme. Moc jsme jim toho neudělali. Nevadí. Zkusili jsme to, zkusili. No my se s tamtou armádou, ale jo, ztráty mají, no. Teď zase Frankové mi tady lezou. Svébové, to se dalo čekat. To vůbec nemá smysl bojovat. Dobře. Už to začíná, krásně to začíná. No my zkusíme tady ty dvě armády poslat na ty svéby. Tím bychom si měli taky trošku pomoct. Je průser, těch armád je tady tak strašně moc. Ještě k tomu, když ta východořímská není schopná tady něco vymyslet nebo něco udělat. Kdybych mohl hrát za obě frakce, tak by to dopadlo stokrát líp, tohleto. Bych si poslal něco z východu, něco bych si tam ubránil, něco bych potom východu já poslal. Tohle necháme, bej, to nemá smysl tady bojovat. Jako začátek začíná velice hnusně, ale dalo se to očekávat. Dalo se to očekávat. Já bych potřeboval hlavně nějaký kněze.
No, tohle je v pohodě, to mi nevadí, Palmyra to je taky v pohodě, ale tohle je dobře. Oni se vymlátí mezi sebou. Tyjo, zrovna ztratí Brakaru, to je fajn. Čtyři jednotky proti tady. Jenže víš, jak to funguje, jo? Ona Geremi nejdřív sundají bránu. Pak a moje hradby jim prakticky nic neudělají, takže... Mě rozemele ta jejich jízda. Jako nějaký ztráty jim udělám, to jako se pokusím. To jen tak nenechám. Tak pojď, tak pojď. Jsem měl víc hlídat to Španělsko. Jsem prokaučoval trošku. No. Spíš by mě zajímalo, kde my to budeme bránit. Kde my to budeme bránit, protože těch otvorů je tady tak strašně moc. Když to postavím tady, jo. Tak si vím, že oni na mě můžou vlítnout tady z jedné strany, z druhé strany a můžu si to jít hodit. Nebylo by špatný to možná zatarasit někde tady. Sem dá střelecký jednotky a hned jako oni by sem vylezli. Majky, nazdár, nazdár. Že by nebylo špatný sem dát ty střelecký jednotky a počkat na ně, až oni vlastně sem vjedou a já je tady pokropím. Ale zase, můžou přijít tady ze tří strany, jo. Pak jedině by mě napadlo, no tady to je bohužel obrácený, to se nedá nic dělat. Přišel si právě včas na zase tady katastrofu, ale... Co to zkusit tady, Vítku? Tebe dám sem. A jízdu bych si mohl šoupnout tady. Tyjo, není tady nějaký lepší místo, kde bychom se mohli tady nějak zatarasit. Kurník, proč to je vždycky obrácený, když bych to potřeboval z hůru nohama? Z druhé strany. Celé to je strašně moc velký, to neubráním. Nebo kdyby tady bylo nějaký místo, kam se tady schovat, nebo něco, ale... To je na prd. Tohle je na prd. Zkusíme to tady odsud. Věřím tomu, že Onager bude střílet tady na tu bránu, aby se otevřela a mohli profrčet. Nebo jeden risk poslat jízdu ven, aby odlákala katapult, ale je to fakt risk. To je pokračování v sérii, co je na YouTube, ano. To je Západořímská říše, kterou vlastně máme na YouTube. Máme z toho 4 díly. Do dalších dílů jsem se nehrnul z toho důvodu, že je to strašně těžký, strašně dostávám na prdel a asi by bylo pro mě lepší, když to takhle budu teď hrát s váma chvíli. Ale já to zkusím takhle. Oni budou muset vjet tudy, pokud jim tady Onager neudělá jiný díry, což jim tam asi nejspíš udělá, ale ty střelce využiju víc takhle než jinak. Ale uvidíme. Docela bych byl rád, kdyby ty jsi něco trefil, jako pokud by se ti podařilo zabít generála, bylo by to fajn, což se ti asi nepovede, co? Tak, na to, že jsem chtěl mířit někam jinam, tak no...
Hezká taková ohnivá koupel. Ale už je to v pohodě. Někdo tam uhořel, ale jinak všichni jsou v pořádku. Hele, koukám, že si mě nikdo nevšímá. Už se mi začíná všímat ta jízda. Že bych ji chtěl zrovna odlákat, to by se říct jako nedalo, ale uvidíme. Pojď. To neříkej mi, že ta jízda je pomalejší než jejich, to si ze mě děláš srandu, ne? Jeď ale, jeď! Podívej se, co dělá ta jízda. Splašený jako... Ne, pojď, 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 pojď. No, a když ty víš, že by tady něco pokropili, bylo by to dobrý, ale mě už teda padla jízda skoro, takže nic. Hezky, pojď. Hezky, to tam kropíte, pojďte, potřeboval bych tam Legolase momentálně, ale tohle to je bomba. Hele, zatím jako dobrý. Nevadí jim to, že jim tam něco střílí do zad. Mně to taky nevadí, jsem rád, že to máte rádi, moje šípy jsou takový, taková medhová pochoutka, ale... Dělej, dělej, kropte to víc, rychlejc, nejde to, neumíte, nebo co je? Ta jich jízda by mohla padnout, ne? Tato jízda by mě, no... Brnění 25, útok 21, to nic moc. Toto tohle to je trošku lepší. A my tady na ně. Kluci, kluci! Jsme za váma. A mi to úplně jedno. Tak, co ten Onager? Už nemá střely, nebo má? Koukám, že mi to tady celý chytlo, úplně náramně. Už si tady dělají díry, to je ještě lepší. Můžeš prosím tě... To už jsem se řekl, že mi tam jede ta jízda, zase bych to tady prokaučoval. Dělej. Aspoň část plánu se povedla, viď? Něco se mi povedlo. Otázka je, jestli ta jízda se jim vrátí nebo ne, už by nemusela. Tajda to schytává úplně brutálně. Hele, pojď ještě pojď. Pojď sem. No, 25, tady ty jsou nesmrtelný teď momentálně, takže nepřítel znovu schromáždil své jednotky, to je dobrý. Pojďte se vrátit sem ke mně, pojď, pojď. No, něco jsme jim napáchali. Tak my jedeme dál. Tak, výborně. Potřeba bych ještě tuhle tu, prosím. Jedeme dál. Jedeme dál. Jako docela bych do té jízdy nalítnul, ale obávám se, že moje jízda by to nepřežila. Kropte to. Jedem. Dobrý, tady ta jízda by taky to mohla schytat. Super, super. Dej ohnivé střely proti té jízdě, ale já myslím, že není potřeba ani. Ale docela bych rád, abyste šetřili střely. Běžte zpátky. Ještě tady trošičku vylákáme. Tak, zdrhneme se zpátky domů.
Tak, tady to by měli schytat už, ne? Výborně. Patragone, ty seš hlavička. Těch střeleckých jednotek, jak mají, tak úplně brutálně. Sem střílejte, do té pěchoty, je to těžká pěchota, nemusíte střílet na ty onegery tady. Co tam děláte? Co tam děláte? Zale zpátky. Tak moment, hele, moment. Takže. Nikdo mě neobchází, což je dobře. Viděl bych to, že vás si dám sem. Vás si dám sem, tady to zatarasím. Vy to prosím ještě střílejte. A my za chviličku se vrhneme na ty jejich střelce. Super. To bychom měli. Vy už nemáte střely, jo? To znamená, že my se stáhneme trošku dozadu. Tak, výborně. Tohle mi nevadí, hele. Tohle klidně potom palte, protože vy střílíte tam střelivo. Já s tou jízdou tam zatím momentálně jít nechci. Tady by mohl ten generál jim umřít. A tyhle ty dvě pěchoty bychom měli rozmlátit. Utočí na našeho generála, ale toho bych se vůbec nebál. Hele, potřebuji, abyste se tady zasekli. Já vám tam dám takový chargíček, který jste ještě nikdy neviděli. Co tam zase vymýšlej? Když zabijeme generála, máme šanci tady něco vymyslet. Já si tam nechci moc hejbat, ale vím, že ty střelci, až začnou to kropit do mých, tak je hotovo. Mají nekonečno střel, to je prostě, to je hnusárna. Ten, kdo vymýšlí ty hry, tak jako by měl být trošku normální v tomhletom. Jedem. Když možná, kdybych to tady hodil, hele, v obráceně, pojď. Sice ztratíme dost jednotek, ale pokud by se mi povedlo tady dát charge. Jeď ale, jeď. Potřebuji zabít generála, potřebuji zabít toho generála protivního. Tu jízdu bych potřeboval, aby už trošku mákla. Nechci vás, na vás naléhat, ale vaši kamarádi tam neumírají, jo? Pojď, pojď a jedem. Ty střelci, to je jak blití. Co ten generál, ten je nesmrtelný najednou, nebo co? 46 mužů, jeho střelci mu pálej do zad a stejně se mu daří tam přežít, to je dobrá práce. Ty tady dej charge. Super. Nepřijáte si generál je mrtev. Super. Běžte to tam rozemlít. Tady dejte charge. Sice přijdeme o jízdu, ale co se dá dělat? Jeď, ale jeď. Výborně. Patragone, výborně. Musím se pochválit, když to nikdo nedělá. Super, otoč se a běž to tady seknout. Tak. Už to pobíte, jo? Už to pobíte. Vítku, jsem rád, že jsi mi řekl, že to mám bojovat.
Jeď, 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 jeď. Už to dáme zrychlit. A jízda mi tady zachrání život. Ne, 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 výborně. Yes! Patragon, Patragon, to je kvalita, to je kvalita. Tak, zkusíme tady ještě pozabíjet co nejvíc. A jdeme dál, jdeme dál. Nevidím tady žádný gratulace, jako, kde jste všichni. Tak. 84, 70. Pobili jsme jich docela dost. Těsné vítězství. 150 ztrát jsme měli, oni měli 818, takže... Takže tak, ještě dalších 250 takových bitev a máš to vyhrané. Pěkná bitka, no tak ale musel jsem vás trošku vyhypovat, abyste napsali něco. Tak, dáme přijmout válečníky. Já se tady na to můžu pěkně. No, zkusíme to. Nějaký ztráty jim zkusím udělat. Pro mě je teď hlavní jim tady napáchat co nejvíc ztrát, abychom s tou jednou malinkou takovou trpasličí armádou dokázali něco tady předvíst. No, to bude teda. Já myslím, že dneska zvládneme udělat tak dvě kola. 650 bitev, ne 250, to bude 650. Máme barikády. To je krása, tohle to je opravdu krása. Tak, jdou s tamhle tý strany, jo. Takže jízdu my si šoupneme tamhle daleko, hodně daleko. Viděl bych to, tady dej kopí a kohors na to náměstí Koloseum a střelce na barikádu nejblíž k ním. Moment, hele, moment. Tady dej kopí a kohors. Myslíš tohle, jasně. Na barikádu, jo? A kde je nejblíž tady barikáda, mi řekni. Jako tady. Sem mám dát jako střelecký jednotky, jo? Ale víš o tom, že mě objedou a sejmou mě jak nevím co. Jenže zase na druhou stranu, já ty střelce moc nevyužiju, viď? Já když je dám sem, tak oni budou zabíjet moje jednotky a jim moc nenapáchají. Za to tady mám šanci alespoň něco jim udělat. Takže pochopil jsem to správně? Zkusíme to takto, jak to máme? Stačí mi napsat jenom Yes my lord. To je jednoduchý. Ale nechám to takto. Zkus to. Tady ty střelce jsou stejně na prd. Dobře. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Ale tady já to budu chtít asi zatrasit co nejvíc. Tak dáme to zrychlit. Jeď ale, jeď. Výborně. Nejsem si jistý, že tady něco předvedu, ale... Tak teď bych potřeboval, abychom tuhle tu jízdu vykopali, což teda mi přijde, že spíš kopou mě.
Tak dělej, dělej, dělej. Tohle mi moc nevyšlo. Tady mi to trošku zdechne asi. Kurník. Proč jste šli tak dopředu? Ta jízda tam nic nepředvede, není schopná tady něco udělat vůbec. Tak, pojďte. Zneškodnit prosím tady ty harcovníky, alespoň něco tady udělejte. Tak, dobrý. To bychom měli. Dobrý, pojď, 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 zpátky. Tak ne, zůstaň tam. Dobrý. Tak, dáme si to trošku zrychlit. No, naše jízda ta dostala, dobře. Tak teď už to je asi jenom na to jim napáchat co největší ztráty, ale... Ta jízda, kdyby se mi sem vrátila, pojď. Jízdo. No. Zbav se tady těch střeleckých jednotek, prosím. No. Další jízdu dejte pryč, prosím. A třeba tady ty jednotky vymlátíme, i když ten generál ten mi tady asi trošku rozkope, ale... Uvidíme. Hele, tady ty střelci jsou fuč. Charge. Do nich, do nich, do nich, do nich. Pronásledovat, dostat je, váš 14. Vím, že zdrhnete, ale alespoň něco tady ještě předveďte. No. To pokazil, no. Teď bych nestratil tolik jednotek u té pěchoty. No nic, je hotovo. Jako, dělal jsem co jsem mohl, ale zbytečně jsem tam ztratil hrozně moc mužů. Ale Mikey, děkuju. Kolik jsme jim udělali? Udělali jsme jim 434, naše jízda dala 179 kg, střelci 68, takže se přeci jen dá se říct vyplatili. Pěchota slabá, kopí 83 kg, no. U nich jízda 132 kg, to je šílený. Dobrá tedy. Tak. Aha. Aha, aha. Přirozené ztráty, hladomor, jasně, Belgie. Tak, dobrá.
My potřebujeme vyřešit 100% tyhle ty záležitosti. Potřebujeme vyřešit tady tebe. Tímto tady máme hotový. Rovnou ti tady dáme. Veřejný pořádek by se hodil. Střelivo, doplňování, proč ne? Můžeme ti to tam dát. Určitě. Tak. A tak. I když, ale jo. Proč ne? Tak. Asi něco, co bych měl rozpustit, bych to viděl. Vy mi berete 234, je to zbytečný. Ty 54, to se dá překousnout. 255, to je dost. Tím jsme tady tu armádu dali nějak dokupy. Střelivo, doplňování a... Proč ne? Postav pole někde v bezpečí. Ale já myslím, že to bezpečí teď bude ta Eblana, abych ji zachránil trošku. Ale jak je to tady u té farmy? Když tam mám danou vlastně jakoby z cizí frakce, tuhle tu farmu na jídlo, dává to jídlo mně nebo nedává? Nebo to mám zbourat? Já vím, že nejde rozšiřovat, ale jako jestli teď ji můžu využít, nebo ji mám zbourat. Víš, jak to myslím, jestli teď mi to aspoň dává něco málo, tak lepší něco málo než nic. Zbourat, ale ne teď. No, tak jsem to myslel, tak jsem to myslel. Ty jsi špech, jo, tebe zrovna nutně nepotřebuju. Potřeboval bych se tohodle zbavit, jestli to dokážu. Samozřejmě, že dokážu. Tak. Nedokážu tady něco opravit, 480 to by šlo. Tak. Tebe dám pryč taky. Tak. Podíváme se na civilní technologii. Myslím si, že tohle to nám teď asi nejvíc pomůže, takže my si tady dáme poddaní služebníci, bohatství plus 5% ze zemědělských budov. Kouknu se na diplomaci, jestli náhodou tady nemůžeme s nikým obchodovat, což vypadá, že nemůžeme. To bylo velice rychlé. Teď bych tady asi měl vyřešit. Teď bych tady měl vyřešit buď Sveby, nebo tamhle separatisty, ale já si myslím, že by bylo mnohem nejlepší, nebo určitě nejlepší, kdybychom se zbavili tady té velké armády. Úplně bez problému. Tak a půjdeme hned to dorazit. Kaledoniané byli zničeni, to je dobrá zpráva. Pojď sem blíž, pojď. Tak. Skvěle. Krásně jsou propí v hlavě, ale my teď potřebujeme rychle máknout, takže dáme přijmout válečníky, dáme vám zkušenosti nějaký, dám ti tady střelivo a doplňování proti barbarům. Nebylo by od věci, kdybychom tyhle ty dvě jízdy šoupli dopryč. Tím získáme další peníze. Tobě tady dáme něco na jízdu, něco na veřejný pořádek. Osobní vliv nechceme. Rychlost výzkumu pro celou frakci by nebylo špatný. Náklady na verbování. Necháme to takto. Tak, tak. A tohle máme vyřešený.
tady funguješ, mám strach, že mi teda zautočí na tu Veronu, na kterou teda jako zrovna nepotřebujeme, nebo nepotřebujeme ztratit. Kartágo by se mělo dokázat postarat samo o sebe, takže my běžíme okamžitě sem do toaletům a přemístíme se sem do Augusta. Pokud nám to teda chviličku dá. Máme 2962 za kolo, což je strašně moc málo. Leptis Magnu, to vypadá, že asi ztratíme, pokud teda tady ta Afrika na nás zautočí. Což bych věřil, že zautočí. Dobře. Darovaný region, jo. Ani nevím o tom, že vůbec se tady to dá dělat. Já nemám peníze, já nemám co vám nabídnout. To je zajímavý. Ju vyžádat, aha. Dobře. Vás jsem říkal, že to nejde. Není tady ještě nikdo, s kým bychom mohli, co třeba Alemáni. Tam by bylo fajn to uzavřít, to nejde. Markomané, to asi bohužel. No asi necháme to takto. Mám tady tebe, ty mi tady funguješ velice skvěle. Nechápu, proč v Neapoli jsem to měl takhle špatně, ale my si to dáme opravit, tím budeme mít tady stádo ovcí. A tady se nedá nic dělat, takže my si šoupneme další kolo. Vitusy! Na tohle jsem se tě chtěl zeptat, Vítku. Je dobrý dávat, zdecimovat vojsko, anebo budeme doufat, že ta soudržnost bude držet? Nebo mám šanci něco s ním udělat? Kdo tam je vůbec? Flavius. Ještě koukni na tu levou lištu, jestli to ještě vydrží. Jakou levou lištu? Aktuální 12, změna za kolo 11, postavy, frakce, jídlo, politika, vyhrané bitvy. Dobře, takže to nechám takto, uvidíme. Dobrá. Guvernéra bych celkem rád, ale nemůžu. Tak, uvidíme, jak nám klesne to jídlo. Třeba bych byl rád, kdyby už jsme se dostali třeba jako do plusů, alespoň na dvě kola. Tyhle to je úplně... Ale to zkusím. Musíme odbojovat. Mají celkem pochromanou armádu, takže něco málo bychom tu mohli udělat. Ale je to hnus. Si zkusím dát mikrofon takhle na druhou stranu. Aspoň uvidím ten chat. Pořádně, konečně. Tak, jdou ze dvou stran, ani mě to nepřekvapuje. Takže by mě zajímalo, kde mám bránit.
kde mám bránit? Hele, nemůžeme... Nebylo by dobrý třeba stáhnout jednotky sem a dostat se tady přes most? Zkusit udělat takovouhle jako snahu nějakou tady jako k ubránění? Co? Jestli mě to pustí teda? Já nevím teda, jestli se dostanu sem na tu druhou stranu. Se obávám, že asi nedostanu, ale... Když bych to tady zatrasil, tak... Jde to, ale přijdeš o morálku. Dobrý, jo. Tak to nevím, kde tady mám bránit. Je tak velký, že... Jako dobrý by bylo tady, kdyby šli tady ze spoda, což nevěřím tomu, že počítač tentokrát půjde. Takže mě nezbývá nic jiného, než tady nechat tu barikádu a dát jednotky na obě dvě strany, ale to nemám šanci. Sem dáme jízdu. Sem dáme střelecké jednotky, sem dáme kopí. Tebe dáme sem. A tebe nechám jako zálohu, protože nevím, co s tebou. Ale jinak to nejde. Prohráme to stejně, ale jde o to jim tady napáchat nějaký ztráty. Tady jde generál, bylo by dobrý, kdyby ty střelecké jednotky se pokusily generála zabít, nebo alespoň tam něco udělat. A budeme se moci věnovat konečně něčemu jinému, takže dáme to zrychlit. Ta Verona mě trápí nejvíc, no. Tak pojď. Tady jsme schovaný v lesíčku, krásně, v lesíčku. Za chvíli tady na mě naběhnou jak supy. Už to začíná. Už to začíná, tak pojď. Dělej, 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 dělej. Výborně. Co tady? Tady. Super. Zkus tady něco sejmout. Výborně. Zkus sundat tu pěchotu, pokud se ti poštěstí. Hele, 23, vás 41. Morálka by měla klesnout. Musíme narazit ještě sem, pokud se mi poštěstí, pojď. Takže tady ta morálka by měla klesnout, dělej, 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 výborně. To je hotovo. Co tady? Tady jak je hotovo už, dobře. To je škoda. Nevadí. Bylo jich moc. Tak střílej, zkus tam něco napáchat. Tak a je hotovo, dobrý, bylo rychlý. Děkuji. 372 ztrát jsme jim udělali. No co se dá dělat, co se dá dělat. Já se z toho hnusu snad nevyhrabu. O to zase bude ale zábavnější to, že jsme prošli utrpením
A je možný, že jednoho dne se dostaneme do té fáze, že opět budeme vyhrávat a už na nás nebude mít nikdo šanci. Což zase bude krásný potom nasledování, že Patragon zvládl totálně všechno. Ale zatím mě to teda spíš štve. Christ weeps when men battle fruitlessly. Can you help us in this war? And... Ne. Zatím ne, hele. Mám svoje starosti, nepotřebuji další válku. Ty tady máš jednu loď a válčil bys nejradši s celým světem. To je... Tohle už si zaberte konečně. Už si to zaberte a už mě nepleňte. No, děkuju. Tak pojď na další rovnou. Pojď. Ale jako pleněj mi to tady teda jako výjimečně teda. Dost kvalitně. Mám velikánskou radost, když vidím, že všechny moje města tady hořejí. Strašně mě to motivuje tady k tomu. Ale zkusíme bojovat všechno, co půjde, ale tam jde asi teď jenom o to, aby jsme jim udělali co největší ztráty, aby měli, ale tohle je dost. I když já se zkusím s tou jízdou vylákat alespoň tu jejich jízdu, třeba ty věže jim to pokropěj. Ale tentokrát, ale tohleto místo je blbý, to je blbý. To je dost blbý. Ale on má všechnu armádu tamhle na té pravé straně a tady má jenom generála. Myslíš, že bych dokázal tady na tom sejmout generála? No, hele. My zkusíme jít sem. Střelce, jde to, ale jo, tento typ města nevím ani já bráně. Přijde mi to nejhorší město na obranu, jaké je ve hře. No, jako moc hezký to není, no. Otázka je, jak využít střelecké jednotky. Buď sem dát barikádu, risknout to a nechat je střílet tady. Ale věřím tomu, že počkat, že se půjde i jinudy, no. Ale uvidíme. Ale zkusím sejmout toho generála, jestli to půjde, ale... Jak slejzá, ne? Co se to tam dole děje? To je dobrý tohleto. Tak, tohle bychom měli. Celá bych byl rád, kdybyste ještě do té věže šel ještě jednou. Což se asi nestane. Že by tam šel. Já myslím, že už tam nepůjde. Prochází tady skrz věž, to je v pořádku, jestli to podlejzají nebo má nějaký jiný technologie, na který jsem zvyklý. Generál už je cupida. Cupita, jsem chtěl říct, cupita.
Jo, oni už mi tady vylezli, jo. To je dobrý, jo. Nemáme ani věže, no, to je těžký. To je velice těžký. Hele, dokážeme třeba zkus ho nalákat k hradbám, no jenže já nemám věže. Jo, mám tady věže. Jenže to mi zrovna taky nepomůže, jako hrát si tady jenom s generálem, že jo. Ještě jednou do něj naraž, tak teď už asi ne. Tak si potřeboval tady zbavit. Čo, jaký těžký tady. Střelci plácají na to. Pojďte, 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 pojďte. Pryč. Jeden pryč, jeden pryč. Pojď zpátky, třeba tam nalákáme další tu jízdu. Pojď zpátky, pojď. No, no, pojď pryč. Dobrý, jedem. Ale pojď tudy, pojď, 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 pojď. Jak to tady vypadá, jak to tady vypadá. Vy zkuste tady s těma svýma kapesníma nožičkama něco udělat. Potřeboval bych tebe. Sejmou tamhle ty střelecké jednotky, pokud se tam teda dostanete. Jeď, ale jeď. Tak dělej. Co najednou vždycky jako pomalý, proč nejedete rychleji, jste jízda, oni chodí pěšky. Ty nohy by měly odpadnout daleko víc a rychlejc. Tak, výborně, děkuju. Ještě po mě střílí Onager. Skvěle. Tak, mě nezbývá nic jiného, než teď zkusit využít tu jízdu. Naprat to tady dozad, ale to nám stejně nepomůže už. Taková škoda tohleto. Jenom na gen mi tady úplně zneškodnil, tak já jsem měl nejdřív ho zrušit a už myslím, že nemá střely. Ani nevím o tom, že se bitva vyvíjela v náš prospěch, to by mě zajímalo velice. Tak, pojď, pojď. Nepřítel si brzy probije do pevnosti, no, že by mi ťukal na dveře, nebo... Vypršel mi tam čas, co? Který jsem nesledoval. To je jaký nádhera, to je jaký nádhera. Ty krásu toho je. Takových armád tady. To je špatné, to je velice špatné. Hmm.
No, pozitivní je, že jsme s jídlem v plusu. Anglové byli zničeni. Abar-Shahr byl zničen. Vojenské obklíčení, brakaře všude možně. Artušovi verní přirozené ztráty. Hrozí spoura, máme všude. Opuštění domova. Vítku, tady je dobrý dávat to požehnání nebo zasáhnout. Nadvláda 42%, autorita 40%. Na jednu stranu ta žena je správná, takže já bych dal klidně požehnat. I když ta žena je dobrá, jo. No dobře, bojový zápal manžel, autorita manžel, osobní vliv. Dobře, takže zasáhnu, jo, tento muž není hoden její ruky. Souhlas? Souhlas? Ještě jednou, souhlas? Dobrá. Tak. Jdeme na to, hele. Tyjo, co teď dřív mám dělat? Jako tady by nebylo od věci zaútočit. Na jídlo bacha, na podzim se zvýší vždycky a vypadá to, že je to OK. Hele, já přemýšlím, že bychom tu emeritu Augusta zabrali zpátky. Co myslíš, půjdeme tam? První v říši, jo. To je název. Hele, já se jdu zbavit tady těch blbů. Jdeme na to. Zalez sem do města, ty pojď na ně zaútočit. Tak. Zalez tady do zádu. Nevím, jestli ti něco budu verbovat, hele. Důležitý je, že jsme se zbavili té armády. Pokud na mě zaútočí ty dobyvatele, nebylo by to špatný, nebylo by to určitě vůbec špatný pro nás. Já potřebuju ale další frakce dole, no. Já ale potřebuju, teď mi řekni, kde já mám stavět, kde, čemu se mám teď věnovat, jako jestli dávat dokupy tu Británii, nebo zkusit s touhletou legií dobít zpátky tu emeritu Augusta. Jednotek moc nemají, věřím tomu, že to je AIčko, takže už budeme mít plný jednotky. Ale můžeme tady navrbovat žoldáky. Nebylo by špatně zastavit. Zneškodnit to, přijdou o svého tady velitele, svého krále a máme od nich pokoj. Ještě koukni na úrodnost, je to tlačítko u konce tahu. Jako tohle? No. To je hezký, ale. Přistěhovalci někde v Itálii nebo v Africe. Jo, tady jsou ještě daný jakoby ty úrodnosti, hele, to je hezký. Nebo v Africe, no, to je ale... Že bychom dali dokupy tu Neapolis, tohleto bych mohl dát teoreticky zbourat, i když mi to dává peníze. Rozšíříme Narbojich, Gálie nebo tak. Počkej, já se chci podívat. Kde bylo to město? Elusa. Jo, to mi tady dobývají, to nemá smysl.
Tu brakaru bych potřeboval opravit. Co tady v palmě dát, hele? Rybářský molo. Tady by nám nemuselo zatím nic hrozit. Tady to je takový jako ideální. Rybářský molo za 3 000. V Itálii můžeme teoreticky dát stádo ovcí další. Ale potřeba tohle dát do kupy, ale... Tam by to nebylo špatný, plus něco na veřejný pořádek, no. Já si taky myslím, ale dáme v Palmě nejdřív rybářské molo. Tím jsme samozřejmě utratili všechno. Já chci zkusit ale dobít tohle. Nemám se na to teď vyprdnout, dát si tam jednotky nějaký. Nevím, jestli 2, 4, 5, 6, 7 bude stačit. A oni už tam mají posádku, ne? To není možný tohleto. Třeba bych zachránit tu brakaru. Tam jednotky naštěstí nějaký mám. Já je nemůžu nechat prostě tady je rozrůst, já je musím vymlátit. To je bezva. Ani nevím, jestli mám šanci to dobít. Na druhou stranu, kdyby na mě zautočili, tak to bude pro nás mnohem lepší. Já to risknu, dám pokračovat v obléhání. Žoldáky naverbovat teoreticky můžeme, takže si je tady dám. Jedny. Ostrogoti byli zničeni. Jdeme se podívat tady do té Británie. Doufám, že tam na mě neběhne nějaká armáda, což si myslím, že běhne. Přemýšlím, že bych... Ale Eblana je, dá se říct, opravená. Už se nám to tady doplňuje. No, ale musím čekat. Musím počkat jedno kolo, než tam udělám ty blbý žebříky, nebo alespoň něco. Lehké branidlo, jako třeba tuhle tu věž. Lehká obléhací věž, to bude pro nás lepší. Ale zkusíme to takto. Tady bych potřeboval... Tady bych potřeboval odsud odejít. Vy máte armádu dosti velkou, ale... To rozhodně nechci. Přál bych se s touhle armádou dostat úplně někam dopryč. Tady minus 23. Potřeboval bych se zbavit tady těch rebelů. Což se mi asi jen tak nepovede. Vidíme, nemuseli by mě ani sundat, takže to nějak zvládneme. A my dáme asi další kolo, protože tady nemá smysl co vymýšlet. Tebe si tady můžeme nechat, protože tě potom využijeme na tady tu armádu. Ty mezi tím... Ne, ty tady raději zůstaň, hele, raději tady zůstaň. Dáme další kolo. Tady ty na mě samozřejmě budou chtít zautočit, tady to tak nějak držíme. Minus 43, takže tady se mi to zbouří jenom kvůli tomu, že Genua je v pytli. Pítil bych to, že tebe bych někam mohl poslat. Nebylo by špatný tě poslat sem. Tak. A už mi tady lezou do města, pachulci.
jsem čekal. Ty krása. To je armáda jako prase. A víte, koho tady máme? Máme tu přeci tady Alemány. Ibor léčitel Godanův, tak to všichni známe moc dobře. Jak to město vypadá? Zkusíme odbojovat. Nějaký ztráty jim napácháme, věřím tomu. Škoda, že ty jednotky nemáme plný, hned by to vypadalo něco líp. Mají hromadu střeleckých jednotek, což je průser. To je hnus. Takže potřebuji vědět, jak to tady vypadá. Hele, nebylo by špatný se normálně zavřít tady a tady to prostě zatarasit. Sem dát střelecké jednotky. Možná to tam dát dvakrát, ne? Vejdeme se tam všichni. Já myslím, že takhle krása. Viděl bych to, že sem dáme kopí. Tebe dáme sem. Tak. Sem. Sem. Vás nechat jako zálohu. Jo, to jsem teď. Jo, dobrý. Je to všechno? Jízdu budeme chtít samozřejmě vyslat někam sem. A já si myslím, že tohle je všechno, co jsme chtěli. Střelci by tam něco měli napáchat, jízda uvidíme. A jdeme na to. Dáme to zrychlit. Doufám, že ty střelci tam něco napáchají. Těch střeleckých jednotek mají tak strašně moc, že kdyby je neměli, tak se to možná dá nějak udělat, ale takhle. Ale zkuste sejmout generála. Moc nedaří, dobře. Fire. Jdeme, pojď. Si to, tu jízdu moc nevyužijeme, ale zkusíme udělat tady maximum. Tady by bylo fajn vyklepat alespoň nějaký to kopí, přeci jen je to lehká. To je taky lehký, to je dobrý. Z toho tam mám trošku strach, to jsem si tady mohl. To je krása. Dobře. Tak jdeme pryč zase. Velice rychle. Z tohohle mám strach. Tohle jsem musel udělat, protože kdyby oni tady stačili tady nahodit to kopí, což stejně stačili, tak bych dostal dobrý klepec. Potřeboval bych jízdu. Kde je jízda? Pojď. A pojď. Jdi. Už to půjde, tak vyskoumej vojenskou technologii za 2500 dát do posádek lepší meče. Jo, zkusím. Akorát tady dostávám na prdel už teď. Pojď.
pojď, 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 já tě vůbec nevyužiju. Tady přijdeme u jízdu. Pikeníři mi tady udělali 22 ztrát úplně zbytečně, nemůžete laskavě pobít, nebo co se tady děje s váma? Střelců tam mají 3 prdele. Tak, o jízdu bohužel přijdem. Tohle nejsme schopný probít, to je taky jako zajímavý. A to se vyplatí, vyplatí. Máme tu zrychlit. Dobrý. Tak tohle je super. Jdeme. Tak uvidíme, co tady uděláme. Moc tomu nevěřím, ale třeba jednoho generála bychom tam mohli sejmout. Ale mě tady drtí ty pikeníři, to je prostě... 75 kilů. Ty krás. Strašně moc jich je. Jako bojovníci nebo moji muži tady bojujou do posledního, ale celá mi tady chybí nějaká skrytá záloha. Další pikeníři. Oni na jednu stranu jsou strašně špatní. Na druhou, když je dobře využijete, tak vás dokážou tak naštvat, tak zneškodnit, že to není hezký. Není to vůbec hezký. Chtěl toho generála sejmout, pojď. Zkus to tam řezat, hele, ze zádu. Jste fit, aktivní. Mohli by tady přijít o jízdu, alespoň, když už nic jinýho. Generál se drží vzadu, to je posera. To je velikánská posera. Je to hezká podívaná na to, že vaši muži tady brání zneškodněné Koloseum nebo Bejvale, kde byla obrovská sláva, a místo toho tam teď rostou domy. A snaží se to bránit zuby nechty před Alemány, na který prostě teď momentálně nemáme. Střelecké jednotky, naprosto plný střelivo, no stres, vypálili tak 600 milionů šípů, ale AIčko samozřejmě, nekonečné střelivo. Takže, jak mluvím rád o Legolasovi, tak tím pádem Legolas je AIčkově udělaný. Ten měl taky v Pánu prstenů několik střel. Co několik? Nekonečno.
A vypadá to, že AIčko přesně v té hře to má taky, což o tom jsme se už několikrát bavili. No, co se dá dělat? Co se dá dělat? Jako držíme se zatím, ale pikeníři mi tady docela drtí, no. 32 kilů, 101 kilů. Zkusím o toho generála, hele, když už má 29 mužů, pojď. Ale jedny pikeníři by mohli zdrhnout. Docela by se mi líbilo, kdyby zdrhli ty druhý. Generál vypadá, že už bliká. No. Jdeme. Bojujte, bojujte, co to jenom jde. Generál se rád vrací do bitev, koukám. No, jasně. Ten generál, oni tady byli oba dva? Už? Nebo jeden zmizel? Nebo? Já jsem si nevšiml. Chtěl mít plný ty jednotky, tak vám říkám, že to tady prostě ubráním. Dal bych tady 100% defenzívu a je hotovo. Oni už moc pěchoty nemají, ale... Jenže naháně tady po celý mapy potom střelce, to asi... No, i když pěchoty mají dost, tady mají ještě troje v záloze. Jedny v záloze. Támhle mají jedny plný. No, tady jim chybí 19, no. Generál jim zdrhnul, to je celá hezký. Vydržet 27 minut by bylo úplně krásný, aby bitva skončila nerozhodně. To by bylo fajn. Ale jako musím říct, že se držej, jako dost dlouho. 117 kilů, to je hezké. 72, 61. No, ale už se blížíme ke konci. Už to ubývá, už to ubývá. Zahynula celá jednotka. To je masakr, ale. Nikdy jsem si nemyslel, že frakce, za které jsem hrál a dohrál, mě potom začnou ničit. To je takový, to je takový příjemný docela. Sedmdesát šest kilů, no to je krása. Čtyřicet tři, 49, 126 kilů už, to je hezký. 84, 87. DAF rabovačů, oni mají ty nejlehčí jednotky a na druhou stranu ale. DAF rabovačů. Ani nevím, že to takhle je, oni mají 50 útok na blízko, jo. A 55 obranu na blízko, co to je? Když to dobře dopadne, tak možná přijdou i Slovani o pár století dříve, no, tak já bych se ani nedivil. Sem už přijde každý asi. Ale, jako Vítku, 50 a 55 obrana, jo. To ani nevím, že měli. Na druhou stranu mají brnění jenom 8, takže... To je ústý. Jako je to hezký, no. Teď mě porazí armáda se střeleckými jednotky, protože už toho moc nemají. Ale musím moje pochválit, odvedli tady slušnou práci, slušnou práci. Fakt hezký, jako vydrželi do
Do posledního. A poslat sem ještě nějakou, třeba půlkovou armádu, tak zneškodníme takhle ty jejich armády a budou úplně prosit o mír. A to potřebujeme, my potřebujeme, aby teď nás prosili o mír. Abychom měli klid, abychom se mohli věnovat třeba jenom separatistům nebo jenom dvou frakcím, ne 50, že jo. Ty, my už tady bojujeme tak dlouho, ale. Vyprší-li čas, skončí bitva nerozhodně, ale 23 minut já nevydržím. Jedině, že by mi ze severu přišla nějaká mohutná podpora. Což taky je škoda, že nedají do nějaký hry, tak jak to bylo v tom Pánu prstenů, že třeba za 30 minut vám přijde taková a taková armáda. Že by to šlo tady třeba, aby řekli za 5 minut nebo za 7 minut vám přijdou posily třeba z nejbližšího města nebo něco takového, tak hustý by to bylo. Tak krásný nápad já mám. Tak, kolik má tady ten? 108 kilů, pikeníři blbý. Morálka je otřesená, jo. Ta, ale podívejte se, jak dlouho bojujou. Těch mrtvol tady. To je hustý. Tak, je hotovo asi. Ale oni zdrahají taky. Buď se snaží být fair play, anebo už přesvědčivá porážka, jo. Udělali jsme jim 1066 ztrát. Celkově měli 3360 mužů. Naše jízda bohužel byla úplně marná tady. Marná. 18 minut to trvalo. Bursis bude moje jednou. To bude 100% moje, takže se na to připrav. Zatím svýmu lidu ukáž, jak seš dobrý chlap, jak dokážeš se o svůj národ postarat, ale hned jak já se rozjedu. Tak přenech vládu někomu, koho nemáš rád, protože potom bude v historii za naprostýho blbce. Vítku, 4000 za to, že se přidáme do války s Visigoty. Ne, že bych toho měl málo, ale... Já ani nevím, jak na tom ty Visigoti jsou, to je to nejhorší. Co myslíš? Přijmout zí 4000, což by bylo fajn. To moc neporadím, radši ne, plus východ dlouho nevydrží, no. Dobře. Já vím, že dlouho nevydrží, ale 4000, tam jsem viděl to lákadlo těch peněz. Tohle je stejně vyplněný, takže si to klidně vemte. Já potřebuju, Sasánovci už něco zabrali, jo, jo, zabrali, no. To je taky na prd. Ten východ je nechá rozrůst a... Ty Sasánovci nás potom tam rozemelou. Jak sardinky tam. No, uvidíme. Teď jsem zvědavý. Potřebujeme, abychom měli jídlo. Já to věděl. Retreat, men! Retreat! To my ztrácíme tolik sídel. Nejhorší je, že oni mi to jenom plení, že jo. A sakra. No. Tak justne.
Máme tu velikánský, ale velikánský problém. No tohle bude průser, jestli to prohráme. Aj. Kurník. No když zdrhnu, tak jako to nám moc jako nepomůže, no. Mi zautočí na město, to nevím, co je lepší zrovna. Tak asi jdeme na to. Ale... Vitus, to musíme dát. Legio Gemina posádka. Ale oni mají dost jízdy, tu bychom měli semlít. Není tady něco, kde máme šanci, nemáme. Tady není žádný kopec, tady... No. Good luck, no. To. Vůbec nevím, jak to uděláme tady. Hele, nemůže tady odsaď přijít nějaká jejich armáda. Nemám šanci tady nějakou chytit. Asi se přiblížím k ty svý, ať spojíme síly, ale... Vůbec nevím, jak to tady vymyslím, ale vůbec. Jeďte chlapci. Hele, já bych to viděl, že vás nechám tady vzadu. Nechám tady i tebe. Vás bych chtěl nechat jako takovou zálohu. Tebe samozřejmě dozadu. Tak, dáme to zrychlit. Byl bych rád, kdyby se na mě sami přiřítili, ale... Ale... Pojďte. Ty krásu vás je... Ale plnej jich ještě k tomu, to je prostě to špatný. Jako potřeboval bych... Jdou na mě, vypadá to, že jdou. To je dobrý. To všechno, vypadá to, že ano.
No zrovna ty, že seš tady na té pravé straně, to není moc pozitivní. Třeba bych odlákat jim alespoň půlku armády, to kdybych se mi povedlo, tak máme šanci zvítězit, ale... Bávám se, že to moc nevyjde, jako to moc neklepne asi. Když to jejich jízda napere do té mojí armády, což by se mohlo teoreticky povíst, akorát teda nechápu, proč ty seš tady vepředu. Vy se pojďte připravit. Ty to pojď zatrasit sem. No, uvidíme, hele, uvidíme. Jako zatím to vypadá, že tady kousek téhle jednotky, nebo téhle armády jdou do mě, což je dobrý. Zneškodnit. Potřeboval bych i hned tebe. Vy prosím, nestřílejte zbytečně, počkejte si. Ne, nestřílej, prosím tě. Hlavně nestřílej. Skvěle. Tak, hele. Potřeboval bych vás dva trefit to sem. Vy to tady mlaďte. Vy se snažte to, prosím, oběct. Vyběžte dopředu. Potřeboval bych tebe. Dostat někam sem. Pojď. Pojď. Chci to ještě jednou stopnout, omlouvám se za to. Tref to. Potřeboval bych sundat to. No uvidíme, jestli mi to povede. Hele, potřeboval bych to tady začít kosit, to znamená, že ty už tady pal, vy se pojďte obrátit, vy to tam střílejte. Jak to vypadá tady, hele, hlavně mi nepadni, jo, ty mu běž pomoct laskavě, vy prosím, pojďte sem bokem, hlavně tu jízdu dostat do pítekam. Ještě jednou to stopnu, za to se omlouvám. Potřebuji tě dostat okamžitě sem. Běž jim pomoct, začni to tady mydlit. Támhle nám jde, koukám něco dozad, takže vy se pojďte připravit. Vy pojďte sem dopředu. Tady to začínáme nějak mlátit. Pojď to tady podpořit. Vy pojďte sem bokem. A vy pojďte sem.
nedokážu využít, prostě nedokážu to využít tady. Zneškodnit, sejmout. Skvěle, pojďte sem. Potřeba bych zabít generála, to okamžitě. Pojď. Takže, tohle zneškodnit. Tady jsme to zrušili. Bezva. Potřeboval bych sem dozad, i hned, dozad. Už jsem mi vyděsil jednou, ale já mám strach, že tady ten mi padne ňouma. Stání se do zádu. Běž jim tady pomoct, vy tady pojďte pokračovat. Pojďte zpátky. Potřebuji zabít generála, sakra, potřebuji zabít generála. Zap už toho generála. Je to tak těžký, nebo pojď sem. Střílej. No. Nádhera. Pojďte sem i hned. Přátelský generál je mrtvý, výborně. Krop to tady dál. Yes. Ať mi nepadne generál. Pojď ho tady sejmout, výborně. Kurně, kolik vás ještě jde? Tohle musíte zneškodnit. Nádhera, pojď. Pojď je obejít, pojď. Nádhera, takže tohle to máme. Běžte mu okamžitě pomoct. Charge dozad. Běžte dopředu, vůbec se toho nebojte, běžte do nich. Nádhera, pojď. Semel to tady. Pozbuď je tady trošku. Zakřič tady trošku. Trošku vyhypovaný teď z toho, protože tohle to... Musím vyhrát. Patra dva, yes! Tyru. Ty
Ty krásu, mám radost. Mám radost. Jenom koukám, paráda. To já koukám taky jenom, paráda. Děkuju. Dobrá práce, děkuji ti, Majku. Kdybyste mě tady viděli přes webku, tak byste mě viděli, jak tady pomalu oblizuju tu obrazovku z toho. Tak jsem tady přisátej, tady ani prsty nestíhají mačkat a myš ta tady jezdí úplně zběsila. Výborně. ...2257 ztrát jsme jim udělali. A nám zabili 1209. Teď by bylo dobrý je dorazit, zabrat jim město a flusnout jim na štít jako odplatu. Oh, to já mám radost, já mám takovou radost, jsem nečekal, že tu vyhraju. Dáme přímo válečníky tu rozhodně. A tuhle tu armádu sundáme. Tak, Palmyra to za chvíli ke mně dojede, takže... Kolik toho zase je? Pomalu půjdu, z toho budeš mít dva díly. Vitus to zachránil, no jo, no jo. No já to rozhodně budu chtít rozdělit a na YouTube to dát po částech, no. Jako, bude asi lepší, že to dám na části, než abych tam vložil... jedno video, třeba dvě hodiny, ani nevím, jak dlouho teda točíme, ale... Hodinu 47 minut, no tak to je tak... Ještě tak 10 minut bych mohl dát, ale... Ale uvidíme. Já zkusím ještě odbojovat tady tu bitvu. A případně bych mohl dát pokračování ještě večer. Zítra mám až odpolední, takže bych klidně v 8 to mohl zapnout. Když se nám de facto povedlo hodně věcí a hlavně Vítku děkuju, že jsi dorazil, že jsi mi... A ještě si odbojuju tuhle bitvu, i když asi ji prohrajem, ale proč to neskusit? Napácháme tady co největší ztráty, tím, že se tam blíží vlastně moje armáda, takže ta by to mohla potom krásně dorazit. A spíš by mě zajímalo, kde mi budeme bránit. Jo, tak oni o tom nevědí a ono ani ten Twitch dává jakoby blbý upozornění, takže hodně lidem se to neukáže, nebo někteří to nemají jako já v telefonu, že když někdo začne streamovat, tak mi pípne telefon, že jo. Někteří to mají třeba na e-mailu. Což ne každý kouká na e-mail, ne každý mu chodí upozornění. Takže je to takový, no. Jako, kdyby tady bylo víc lidí, já bych byl jako jenom radši, ale na druhou stranu zase byli jste tady vy dva, poradili jste mi, trošku jste mě motivovali, jinak bych, nevím jak bych dopad, možná ani tu bitvu bych nedal, protože kdybych to točil, tak by byl naštvaný z těch proher, který už jsem měl, tak by to nebylo takový. Ale tím, že jste tady byli, jste mě podporovali, věřili jste, že se to obrátí k lepšímu, což nechci zakřiknout, ale zatím to vypadá, že možná se něco mění. Ale klidně v 8 večer bych mohl dát pokračování. Pokud se něco nestane nebo někam nepůjdu, což bych asi dneska ani neměl. Tak bych to mohl dát. Tak, potřebujeme ten zrušit ten Onager hlavně. Jeď ale už, jeď.
Tak, zrušíme tady tu jízdu. Mezitím zkusíme něco tady napáchat. A Onager už potřebuje být sundanej. Takže dělej. Jinak koukali jste na další díl Hektora? Mikey? Potom zkusím, budu mít příští týden nějaký to volno, tak zkusím natočit prostě, nebo přetočit si víc dílů, případně to dohrát. Ať se potom můžeme vrhnout na jiný série. Výborně, jdem. Pal. Dobře, budu rád. Zneškodíme tady brakovníky. Věřím tomu, že naše druhá strana to tady zvládne odolat. Dělej, jeď. Tak, dorazit. Tamhle zkusíme dát charge do té pěchoty a myslím si, že bychom to mohli vyhrát. Ne, to asi ne. To jsou ty tahovky po mapě, ne? Ty... Jak tam můžeš hrát, nevím, jestli zrovna tohleto, jak tam můžeš hrát za ten Berlín a takovýhle, ty dobývací. Yes. Tohle je dobitý. Třeba ale tamhle prorazit toho. A co to je? Jdeme zabít generála. To hlavně, ať mi nevyprší čas zase. Já se podívám, ale já myslím, že tohleto vím, co to je a to se mi zrovna nelíbí, nebo asi nejsem ten typ, že bych to zvládnul. Nehraje to náhodou Starak tady teď? Jo, no tak to jsem myslel. No, to mě nebaví asi, no. A už jsou na to jiní, kteří jsou na to profesionálové a... Tam já se asi mačkat nebudu. Tak, vypadá to, že jsme vymlátili. Zkusíme tady projet s tou jízdou a případně bychom jim dali charge dozad. Což by mělo vyjít. A taky, že vyjde. Nádhera. A teď to pojďte do finiše dát. Hezky. A škoda, no. Já se to učím hrát, přijím, je to strašně těžký, no. No, to asi proto mě to neláká si to zahrát, protože bych to asi nezvládl. To 14 ztrát jsme měli, naše jízda 249 kg, to je hezký. Pěchota 97, střelci 17, 63, pěkná bitka. Hlavně tady to jsme museli vyhrát.
To jako by byl průser, kdybychom tohle prohráli. Tak, dáme přímo válečníky. Jo, to jsem čekal, že to zaberou. 37 jídla minus, ale to se jako dá. Protože já tohleto opravím, což znamená, že my tady dostaneme jídlo zpátky. Rozhodně budu chtít dorazit tyhle ty jejich... tuhle tu jejich armádu. Na jakou obtížnost kampaň hraju? Já myslím, že na vysokou. Tak jako už poslední série. Vlastně už snad furt to teď hraju jenom vysoký. Tak, potřebujeme genů dát trošku dokupy. Dám ti tady hned zkušenosti, dám ti tady autorita, veřejný pořádek, případně daňovou sazbu ani ne, hele. To radši je rychlost pochodu. No jo, no, tak ale zase si vím, že já těch sérií už mám s Attily už tolik, že dát si to na normál by byla hamba už. Tak, jak to tady vypadá, hele, jak to tady vypadá. Tady nic nevyřeším, no to máš pravdu, no, to mám pravdu. Ne, tak jako zase, když už to hraju tak dlouho, jak to hraju, tak jako je docela škoda si to dávat na normál, to potom by bylo easy. Na druhou stranu já mám rád, když se můžu trápit, což kolikrát prostě je vidět, že se trápím, ale vždycky se z toho dostanu a s přehledem to vyhraju. A to je přesně to, co já chci. Tohle mě štve, no, tohle bych chtěl vymlátit, ale jak to vypadá, tento letum? Třeba bych se zbavit té brakary, abych už měl od nich pokoj. Takže my se tam pokusíme dostat. Možná ztratíme to letum, ale to potom zabereme zpátky. Tohle to jsme zachránili, to jsme zachránili. Já myslím, že i tak by to pro teď stačilo. Máme hodinu 58 minut, pokud se nepletu. Což by vyšlo na dvě části. Případně bych to mohl vydat naraz, ale nevím, jak, jestli je dobrý jakoby dát dvouhodinový záznam, nebo radši dát to po hodině. Pojmenu to tak, aby to bylo vidět, že to je přímo jakoby z Twitche. Já myslím, že by to stačilo. Pokud se něco nepřihodí, v 8 bych to klidně zapnul, třeba na hodinku, na dvě. Asi lepší po částech, no, taky si asi myslím. Takže bychom to tady utnuli. Já si to pojmenuji jako pátou část. A jsem rád, že jak Vítek, tak ty Majky, že jsi dorazil. Pokud budete mít čas a stream bude za play, tak budu doufat, že přijdete v 8 večer. Případně to napíšu na Discord. Ještě jednou děkuju, že jste dorazili, že jste mě podpořili a brzo se uvidíme. Čau, čau.